Zvláštní styl. Snaž se, Tondo, snaž se. A jeden k vleku, jo, hned. Nech to rozjet trošku a doprava točíme k vleku. Točíme, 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 toč, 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 špičky k sobě, paty od sebe. A na druhou, toč, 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 zaber, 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 nevadí. Super, důležité je zastavit. Tak, tak špičky, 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 nevadí. To je sněhem. Hluboký sníh. To jde dojít. Počkám tě dole, jo? Gaďo, Gaďo, tu jsem! Super! Tak, za mnou, pojď za mnou!
sem, tady, za mnou, ještě. Nechce tam. Pizza. Díky, pizza. A vlajku pomalu, ano? Ale brzdíme ruce na kolena. Super! A pojďte za mnou! Za tebou? Tašku! Tak jedeme, jo? A rovně, vleku, beru ruce. Duchnu, hop. Ještě držím. A teď točíme. Zaber napravou. Pistí k sobě a zaber. Super! Tlačím, aby dostavilo se. Pak se bude srovnám lyže. Na co čekáte? Jedem, ne? Thank you.
jo, tady. Verča, ty jednu někoho zbytečně nebude jeden z nás stát, tak tam vezmeme někoho za tu chromiačku. No. Toč, toč, jeden, toč. Ne, nechce pomoct, Fando. Rada. A pizzu, dělej pizzu. Ale roztáhneme víc ty paty a ty pizzu do toho, ano. Moc vám to nejede, holky. Dneska to je lepivé, vůbec to nejede dneska. Super. Tak, a k malému, výborný Sári, a k velkému, špičky k sobě nevadí, zastav, výborný, tak, srovnej si lyže, nesedej si, špičky k sobě, ruce na kolínka, tak, a k velkému vleku, super, špičky k sobě, na levou nožku, přenes váhu. To je ono. Špičky k sobě, Sari. Tak, za Silvinkou Sari, jo? Tak,
a k velkému vleku. Eva! Eva, Sáry, postav se a jedem. Tak, obědě až za nima a přenes na pravou nohu. Super! A na levou a brzdíme trošku. Super, Sáry, ještě. A za nima jedu. No. To je ono, na obě. Špičky k sobě, ruce na kolínka. Tak, trošku se rozjeď. Super, Sáry. To je ono, a na vlek. Tak, pizza, tam jdem na vlek. Super, Sáry, dívej. Kouk na objektiv. Tady kouk na mě. Kouk za mavý mamce. Tak. Obloučky, přibrzdi si. Nevadí. Tak, srovnej si lyže první. První si srovnej lyže. No, my pojedeme taky ještě jedno kolo, jo? A půjdem domů. Tak. Tak, srovnej lyže, objeď mě. Tak, špičky trošku dolů, špičky k sobě, paty od sebe, ruce na kolínka. Špičky k sobě, to je ono. Vidíš, najednou se ti to otočilo, jo? Tak, rozjeď se trošku, špičky k sobě. Přenes váhu na obě nohy, na obě, aby se zrozjela. Tak, rozjeď se trošku. Takhle to vůbec nepojede. Špičky k sobě. K velkému a k malému. Super. Nevadí. Co, Sáry? Dobrý, ne? Tak, srovnej lyže první. Tak. A když chceš zastavit, když ti to vidíš, že neovládáš, tak velká pizza. Ano? Velká pizza. Jo, nesedej si. Jo? Tak, to je ono. Jo? Takhle. A zabrzdíš. Jo? I kdyby si měla koukat dolů. Tak, jedu. Ruce na kolínka, to je ono. Vidíš, že to jde. Tak, pojď. Už ne? Já nevím, kdo. Tak, pojď. Pojď za mnou. Ještě nahoru vydrž, až nahoře, budem vysedat, ještě kousek. Připrav se a hop, super, parada. Trošku si vytoč lyže dolů, dobrý, nebojuj. Super. Trošku si vytočit lyže. Pojď a točíme, jo? Pojď na mě tady. Pino. Pojď, Silvi, tady sjeď si trošku. A ty neližuješ, ty šlapeš po sjezdovce. Brzdíme, super. Je to úplně super, ale dobré. Kuk, Vicky, kuk, jak to jde? Dobře. Dobře.
Pojď kus. Tu budeme končit. Tak jeden na poslední, jo, jeden za Silvinkou. Za tou Silvinkou. Sofí, ty jedeš sama? Postavit! Ruce na kolínka! Super, a zabrzdíme. Zastavím. Nesedej si. Tak, pojď, Silvinko. To je hezké zastavení. Takhle bych chtěla taky umět zastavovat. No, ty to umíš taky, super. Tak se sbírejte, holky. Tady Sára už je pozbíraná. Říkala jsem pizza. Lišci, super. Pomoc, tak si sprav liže. Ne, tak se nestává. Halo, tak se nestává. Musí se dát liže k sobě. Vidíš, tak ti to jde. Jedeme. I kluci vzadu. Čau, kluci. No však tě točím. Čau. No úplně jsi si jako vzpomněl. Tak jedem, pojďme. Silva jezdí jak drak. Že jich nestíhám. Super, a děláme zatáčky, jo? Zatáčky, Silvi, zatáčky. Přibrzdi si. Sarča, super. Paráda, holky. Nenabourejte. Už jdem. Sprav si liže, jak jsem ti ukazovala. První si sprav liže. Už jsme to jednou dělali. Sprav si liže. Pokryčit kolínka. Nevadí. Tak, pojď. Tak. Špička, špičky. Špičky k sobě, špičky k sobě. Jenom přenesu váhu, Sari. Jenom přenesu se váhu. Tak. Ruce na kolínka. Špičky k sobě. Tak, a jedeme tam k ostatním, jo? Obič. Nejdeme na vlek, nejdeme na vlek. Pojď, tady. Za mnou, jo, Sáry? Za mnou. Tak a zastavujem. Nevadí. Tak, pojď za mnou. Za mnou, zastav. Za Verunku. Klidně za Verunku. Super.